Milí přátelé, my jsme se dnes s kamerou vydali do centra Plzně, konkrétně do Dominikánské ulice číslo 3, kde je sídlo společnosti Dominik Centrum, která pro Plzeň každoročně organizuje desítky a desítky kulturních akcí. No a my jsme sem přišli za jejím ředitelem a současně mým dnešním hostem, panem Ivanem Jáchymem. Sledujete pořad Pár minut s Alex. Společnost Dominik Centrum má v dobrém slova smyslu na svědomí opravdu velkou spoustu kulturních akcí, které v západočeské metropoli každoročně probíhají. Mezi ty nejnáročnější patří například Pilsner Fest a filmový festival Finále, který Dominik Centrum organizovalo celých 18 let. Minulý ročník však Ivan Jáchym oznámil, že se na finále už nechce podílet a přenechává ho jiným. Ten festival byl a priori zaměřen na český filmy, čili já musím říct, že znám všechny a všichni znají mě a nabyl jsem už delší dobu předtím dojmu, že vlastně jsem svým způsobem vyčerpal všechno to, co jsem chtěl tím programem sdělit a už bych se jenom opakoval a recykloval, byť samozřejmě to publikum odrůstá a dorůstá, ale přišlo mi to už takový jakoby zbytečný a už teda ne před rokem, ale daleko dřív jsem se rozhodl, že s tím musím skončit. A stalo se teda tak, že jsem s tím oficiálně skončil vlastně letos naposledy. No a teď to musí dělat někdo mladší a bude to dělat někdo mladší. A jaká byla spolupráce třeba s producenty, nebo jak bylo náročné sem dostat ten film? Jaký je vlastně ten proces získání toho filmu pro ten festival? Víte, to je tak, že Finále bylo vždycky soutěžní festival, takže bylo potřeba se domluvit se všemi těmi producenty, kteří měli mít film v soutěži, což ne vždycky úplně šlo, protože řada těch producentů to brala, že uvedení tady v Plzni může ohrozit nějaký jejich mezinárodní start a tím, jak ten festival z těch 90. let z té malé přehlídky vyrostl, tak to vnímali čím dál tím ostřeji a taky samozřejmě v tom festivalovém filmovém světě ta situace dost jakoby zhrubla a zesložitila, takže opravdu ne vždycky se nám podařilo získat přesně to, co jsme chtěli, ale to je ta jedna stránka věci. No a pak je druhá stránka, což je doprovodný program a tam v podstatě si můžete vybírat, co chcete, z čeho chcete, stačí pak jenom ten film sehnat, domluvit práva a případně je zaplatit a uvíst. Jak už jsme zmínili, tak další velkou akcí, kterou Dominik Centrum pořádá, je i Pilsner Fest, který proběhne za pár dnů. Prozraďte našim divákům, na co se mohou těšit letos. Tak Pilsner Fest je tradiční obrovská akce v areálu plzeňského Prazdroje. Letos teda to bude rozdělen, že jedna scéna bude na náměstí Republiky, zbytek se bude odehrávat v plzeňském Prazdroji, no a tradičně je to oslava uvaření první várky plzeňského piva, kterou si teda plzeňský Prazdroj hýčká a opečovává a tradičně v tom tam hrajou vlastně všichni, kdo v Čechách objíždí koncertní pódia, či letos bude třeba tím největším headlinerem Divokej byl a opravdu další, celá řada dalších kapel. Pod společnost Dominik Centrum spadá také veškerý program v Měšťanské besedě, kde se každoročně odehraje mnoho představení v dětském divadélku, je shlédnuta velká spousta filmů ve filmovém klubu a v neposlední řadě tam každoročně proběhnou desítky koncertů. Z vašeho pohledu je český plzeňský divák náročný a jaký žánr je mu nejbližší? Které koncerty jsou zkrátka vždy vyprodané a které už tolik nejsou? Je to pravda rok od roku trošku jiný. Těch stálic, které jsou vyprodané každý rok zase tolik v těch českých zemích není. A je to tak, že ty lidi samozřejmě chodí nejvíc na takové ty mainstreamové věci. Ondřej Havelka má obrovský úspěch, Lucie Bílá vždycky byla vyprodaná. Prostě takovýhle koncerty a divadelní představení, kde hraje Simona Stašová, kde hrajou prostě ty známý tváře, tak tam obvykle není problém. No. K mé velké radosti, tak jsme letos začali dělat pár zahraničních koncertů a ku podivu teda ta návštěvnost byla velmi dobrá a zjistil jsem, že ty lidi tady v Plzni jsou schopni zaplatit i hodně peněz za vstupenku, tak já doufám, že snad se nám podaří v tom pokračovat.
my jsme vlastně vůbec nezmínili, proč se Dominik Centrum jmenuje Dominik Centrum. Je to kvůli tomu, že to je tady vedle Jazz Rock Dominik, nebo že to je v Dominikánské ulici? Trošku od každého něco. Tady ten dům, v kterém sídlíme, byl vlastně v minulém století klub SSM, řada těch rodičů vašich si to musí pamatovat. A vlastně, když se po revoluci vracel svazácký majetek, tak spadnul městu. Město vypsalo, tuším, v roce 92-3 výběrový řízení, který teda jsem nějak vyhrál, a tím vznikla společnost Dominik Centrum SRO. Jinak je to starý historický barokní barák v Dominikánské ulici, Dominikánská ulice, protože tamhle kousek za rohem byl Dominikánský klášter, jedna dominanta významná Plzně, který se zbořil někdy, tuším, na začátku minulého století nebo na konci předminulého. A úplně na závěr, co dělá Ivan Jáchym ve svém volném čase, když zrovna neorganizuje koncerty nebo festivaly? No, snažím se být co nejvíc rodinou, samozřejmě. No. To je asi to nejvíc. Pro televizi Plzeňská jednička Alex Hrdinová.